Je tady další pokračování světového poháru a v biatlonu. Včera sezóna začala úvodními závody vytrvalostními. Muži měli na programu 20-kilometrový běh, ve kterém triumfoval nečekaně, překvapivě Nor Sturla Holm Lagerheide, jenž zdolal, porazil svého krajana, velkého favorita na celý velký křišťálový globus Johannese Hebe, a konečně na třetím místě skončil Němec Erik Lesser. Byl to velmi zajímavý, napínavý závod prakticky až do samotného závěru. Nás těšila především pátá příčka Ondřeje Moravce a 11. místo Michala Krčmáře. Dobrý vstup do sezóny. Musím s tebou souhlasit, opravdu klukům se ten vstup povedl, 5., 11. místo super. Asi si myslím, že výhra Nora Lagerheida byla překvapením, myslím, úplně pro všechny, ale když jsme se dívali na jeho úspěšnost střelby, tak to je něco neskutečného a 196%, to se jen tak nevidí. V součtu se závěrem z minulé sezóny. Dnes je tady tedy další závod, a sice sprint na 10 kilometrů. Biatonisté se vrátili do areálu ani ne po 24 hodinách. Opravdu včera to byl obrovský maraton, který se musel zvládnout, ale když jsme nyní koukali na počasí, které vládne ve Finsku, tak si myslím, že to bude o něco malinko lepší, že ta trať by se jim nemusela tolik bořit a mohlo by to být o něco lehčí. Ondřej Moravec je dobře naladěn, jak by ne, pro něj jedinečný vstup do sezóny, takový snad ani nepamatuje, stejně jako Michal Krčmář. Mluvil si, Ivane, o počasí, tak dejme slovo v úvodu našeho přímého přenosu Tomáši Lachmanovi, reportérovi, který je přímo v Kontiolahti a má možnost posoudit to, co se tam odehrává momentálně, jaké jsou podmínky na trati, na střelnici a také, jak je český tým naladěn právě na dnešní závod. Tomáš Lachman se přihlásí za okamžik. Teď se můžeme dostat ještě ke včerejším výsledkům. V listině se hodně prosadili biatlonisté ze Švédska, a to zásluhou skvělého běhu. Už jsme zmiňovali to, že oni se připravovali v Idre, takže jsme mohli vidět vlastně kontrolní závody, které absolvovali s našimi závodníky, a tam běžecky opravdu byl vynikající Samuelsson, k tomu přidal i skvělou střelbu. Včera u Samuelssona ta střelba nebyla stoprocentní, první dvě položky měl po jedné trestné minutě, ale jinak se mu velmi dařilo, uvidíme jak dnes, ale ještě když se vrátíme k Ondrovi Moravcovi, tak on k dnešnímu dni řekl, že se bude snažit střílet ještě rychleji než včera, takže se, myslím, máme na co těšit. Kromě Norů a Švédů musíme zmínit také výkony francouzských reprezentantů. Fionn Mayet 4. místo, Jacques Lane 8., Kigona 9., hned 3 zástupce měli v první desíce, v první devíce respektive. Je pravda, že dle včerejší startovky nám Antonín Gigona malinko utekl, protože opravdu startoval hodně ze zádu. Dnes si to zopakuje, protože bude startovat s číslem 80 také ze zadních pozic a budeme si muset na něho dát pozor. Tady máme plánek trati, okruh 3300 metrů a vypadá, že je v dobrém stavu, ale to nám potvrdí Tomáš Lachman, s ním se stále snažíme navázat spojení a zatím nám to nejde. Každopádně teplota lehce pod bodem mrazu, přesně 4 stupně, a ten plánek se příliš nezměnil ve srovnání s tvou závodní kariérou. Sice si naposledy ve Finsku závodil v roce 2002, ale stále je to zkrátka ze stadionu prudce dolů k jezeru a pak prudký výjezd nahoru. Ano, bloudí se v lesích kolem jezera a pak, jak říkáš, vyjíždí se nahoru, ale také jsme se bavili o tom, že vlastně, když je pohled na výjezd do toho posledního kopce, tak tam museli vykácet spoustu stromů, protože se vidí přímo na jezeru a to dřív vidět nebylo. Tady je startovní listina. Znovu
favorité především v první polovině, to znamená biatlonisté z té první desítky loňské sezony. Důležitá čísla z pohledu Čechů. Ondřej Moravec se vydá do závodu s číslem 30, Michal Krčmář ponese startovní číslo 34, dále Adam a Václavík, ten se představí s 44 a za ním pojede Kristiansen, poslední muž z desítky loňské sezóny, z elitní desítky. No a v té druhé polovině startovní listiny, jak už tomu bývá a zvykem, opět jména, která patří především nedávno juniorským reprezentantům, biatlonistům z méně proslulých zemí a také nováčkům ve světovém poháru. Z Čechů pojede ve druhé polovině startovní listině Jakub Čtvrtecký s číslem 72. No a konečně velká premiéra dnes čeká Tomáše Mikisku, jenž z trojice Karlík, Hornik, Mikiska se prosadil nejlépe a získal nominaci pro úvodní závody světového poháru. Včera nedostal příležitost, dnes se na úkor Tomáše Krupčíka poprvé v kariéře ve startovní listině. Vzpomeneš si ty na svou premiéru, Ivane? No, tak to si myslím, že asi ne, protože to je 89. 90. rok a musel bych hodně zabrat v paměti. Nepamatuju se. Tomáš Lachman už by nás měl slyšet, takže dejme mu slovo, Tomáši. Jak to vypadá v Kontiolahti? Hezké dopoledne ze střelnice v Kontiolahti, tak jak sami vidíte, tak ty podmínky jsou hodně podobné jako včera, to znamená na střelnici vítr, řekněme, lehký zprava, ten nástřel probíhal naprosto bez problémů, zase ale tady od nás směřuje na Kavčí hory zpráva, že ta trať je opravdu hodně rozbitá, když se podíváme tady vedle sebe, tak i na samotném stadionu je to hodně hluboké, natož pak na samotné trati samozřejmě organizátoři měli opravdu hodně málo času na to s tím něco zásadního udělat. Nasazení do skupin ve sprintu mužů samozřejmě opět čekáme to samé, co u individuálu, to znamená ti nejlepší favorité jsou vepředu, tak aby vlastně zamezili možnosti, že budou mít před sebou rozbitou trať a samozřejmě to se týká i českých reprezentantů. Díky za informace, bude to dnes znovu pro celé startovní pole biatlonová dřina. Tak mě malinko Tomáš uvedl z mého omylu, kde já jsem si myslel, že ta trať bude o něco lepší, protože tím, že tam přimrzlo, tak jsem myslel, že se ten sníh lépe spojí, ale jak bylo řečeno, trať je pouze ze 100% sumělého sněhu, to znamená, že s ním jsou stále problémy a nedrží tolik pohromadě. A ty problémy budou samozřejmě také během nadcházejících dnů, protože se bude ve Finsku závodit i příští týden a nejen během závodění dostává co zabrat trať, ale i během tréninku, které budou absolvovat biatlonisté v pondělí, v úterý, ve středu a tak dále. Já si myslím, že se budeme muset také podívat na nějakou tu předpověď trošku dopředu, jestli třeba ve Finsku nenapadne něco nového sněhu, nebo jestli se oteplí, aby bylo možné potom, aby se ta trať více spojila. Jsme na startu. Jako první se vydá do závodu Matvěj Jelisejev, biatlonista, který k přípravě hodně využívá kolo a také kajak, kánoji. To má rád během přípravy. Je to biatlonista, který měl skvělý začátek loňské sezony v Östersundu v premiérovém sprintu loňské sezony. Obsadil třetí místo. To jsou také jediné stupně vítězů v kariéře tohoto biatlonisty ze Zelenogradu. A můžeme říct, že včerejší vstup se mu v úvozovkách také povedl, sice to bylo 26. místo, samozřejmě budeme se trošku zrychlit, ale měl jenom jednu trestnou minutu. Johannesu Kínovi se naopak start nepovedl, dojel až 40. Přitom je to biatlonista Jan Šmá na svém kontě, také stupně vítězů, už je prakticky stálým členem německého A týmu, na rozdíl od Simona Šempa, o tom už jsme hovořili včera, tento veterán, tento medailista z olympijských her z mistrovství světa se pro úvodní závody světového poháru nedostal do nominace A.
Za Johannesem Kienem Sebastian Samuelsson. Nevypadalo to s ním včera úplně dobře v první polovině závodu, protože po dvou položkách měl dvě trestné minuty, ale při třetí, čtvrté zastávce předvedl bezchybnou střelbu a zajel šesté místo. Za poslední rok nejlepší výsledek tohoto olympijského medailisty a medailisty také z mistrovství světa. Na světovém šampionátu loni byl desátý právě ve vytrvalostním závodu a to byl jeho nejlepší výsledek loňské sezóny. Takže výrazné zlepšení, ale o Švédech a jejich rychlém běhu už jsme hovořili. Teď tady jejbe! Biatonista jen zde bral na světovém šampionátu před 5 lety bronz. Společně se postavil se svým bratrem na stupně vítězů. Jeho mladší sourozenec zde ve sprintu zvítězil před 5 lety. Včerejší závod je z jeho pohledu s 3 trestnými minutami a 12. místo. Myslím si, že si určitě počítal s něčím lepším, protože jeho příprava běžecká byla vynikající. Další z Rusů, tentokrát Eduard Latipov, včera 43. Jinak v té minulé sezóně žádný velký výsledkový zázrak nepředvedl. Vladimír Ilyev z Bulharska zůstal z bulharských veteránů osamocen v týmu. Anev ukončil kariéru kvůli neshodám se svazem s funkcionáři. Vladimír Ilyev se vydal do dalšího ročníku. Včera 48. místem. První ze Švédů Jesper Nelin nezářil tak jako Samuelsson a další, ale Jesper Nelin se také blízko velmi dobrým běžeckým časem. Jen na střelnici udělal 4 chyby. Tady jsme však na prvním mezičase. Ten se nachází na 16 metrech. Matěj Jelisejev dává ostatním možnost porovnání. Zajímavější bude samozřejmě čas Samuelsona nebo Tarjebe. Simon Destier, další biatonista z první desítky loňské sezóny světového poháru, konkrétně 6. muž. Včera 15. na vině byly 2 trestné minuty především, že se nedostal do první desítky, ale Destier dnes ho může zazářit, proč by ne? Zazářit může určitě, střílel úplně stejně jak zde projíždějící Samuelsson první 2 položky po jedničkách a potom 2 nuly. Vidíme opravdu, i když je zatím 3. závodníkem, ale Samuelsson bude velice dobrou, dá se říct, nulou na tomto prvním mezičase. Uvidíme, jak odpoví Tarjei B. Ten pochopitelně patří také k lepším, rychlejším lyžařům ve světovém poháru. Tady je to první složitější stoupání, ale zeď, takzvaná zeď ve Finsku, přijde až na 2. mezičase. Tarjei B. zaostává hned v úvodu o 5 vteřin a 1/10. To je poměrně velký rozdíl, Ivane. Tak je to 1 km a 300 metrů, ten rozdíl tam určitě je, protože oni hodně i z té střelnice dolů sjíždějí, tak je možné, že můžou mít to něco malinko pomalejší lyže, anebo Tarje bude zvyšovat své tempo. Johannes Dale už se také vysvléká a chystá se ke startu, ovšem teď se vydává do závodu Arne Pfeiffer, jeden z 30. celého startovního pole, konkrétně je mu 33 let, má na kontě titul z této disciplíny z olympijských her v roce 2018. Rok na to získal titul ve vytrvalostním závodu na mistrovství světa. Jen na posledním šampionátu v Anterselvě. To úplně v individuálních disciplínách Pfeifferovi medailově neklaplo. Jako fakt, pozor, včera dlouho byl ve hře o medaily, dojel na 7. místě a tradičně o stupně vítězů jej prakticky připravila poslední položka, kdy udělal 1 chybu.
jako fakt patří v celém startovním poli mezi výborné střelce na položky v leže. U něho i vlastně loňská úspěšnost byla 91%. V tom stoje to má malinko horší, proto můžeme i předpokládat, nebo se předpokládalo, že nějakou tu trestnou minutku přidá v závodě a přidali. Na trati je Johannes Tignes B, biatlonista, jenž vždy zahajoval sezónu touto disciplínou více než dobře. Vždy tím mám na mysli poslední dva ročníky světového poháru. V Östersundu před rokem vítězný, stejně jako před dvěma lety. Tady je Sebastian Samuelsson ve zmiňované zdi, blíží se na druhý mezičas. Jeliseva najel další vteřiny, ale opět platí, že zajímavý bude pohled do z těchto statistik ve srovnání s Johannesem B, Tariem B, nebo například i Fionem Majetem. Biatlonista jenž včera udělal jednu chybu na střelnici a také podobně jako Faka. Tato chyba, toto zaváhání stálo Francouze stupně vítězů. Tariej B zpět o 2:07. Toto stoupání se Norovi povedlo lépe než Samuelssonovi. Nor trochu sjel a tady ten překrásný výhled na jezero Hetiöinen. Je to krásná kulisa ve finském Kontiolahti, ale zároveň mrazivá. Imane, dlouho si tam nezávodil, ale myslím, že když se podíváš na tyto podmínky, na tyto obrázky, tak ti zalézá. Musím říct, že tam, když jsme byli na mistrovství světa v roce tuším 2001-99, teď nevím úplně přesně. V roce 1990. 90, dokonce. Ano. Tak tam jsme téměř 10 dnů jezdili se dívat jenom na závodiště a byly mrazy 28 minus. To se omlouvám, to bylo první mistrovství světa, nebo lépe řečeno některé disciplíny, které tam byly přiloženy do finského Kontiolahti, a ty si hovořil o roce 1999, kdy šestkrát museli odložit start organizátoři jednotlivých disciplín, protože zkrátka byla teplota minus 25 stupňů Celsia. Tak a vlastně předtím bylo mistrovství Evropy v Rusku, kde nedopatření pustili závodníky na trať, kde byla nepovolená teplota a spousta závodníků jim umrzla, proto v Kontiolahti se na to dává velký pozor už. Jelisev na trestném kole, Kühn naopak zaznamenal čistou položku, Samuelsson, jeden z velkých favoritů na stupně vítězů. Aj, poslední rána se nevešla Samuelssonovi do terče. A zase ta položka nebyla ani tak rychlá, necelých 30 vteřin, dával si na rány pozor. Ale jak říkal Tomáš Lachmann, tak střelnice má podobné parametry jako včera, že ten vítr je lehký zprava. Tady vidíme jedna těsná rána na 5 hodin u Tariho. A celá položka mně připadá, že je malinko níž a zde byl zase kalibr na 7. Určitě by to bylo, kdyby byl závod 4-položkový, tak by cvakal nahoru minimálně 1-2 cvaky. Jak už zmiňoval před závodem Tomáš Lachmann, dnes stejně jako včera je střelnice k biatlonistům milosrdná. Podmínky jsou zde velmi dobré oproti minulým ročníkům, kdy zde nevyspytatelně foukalo chvíli zleva, zprava. Pro biatlonisty to bylo složité. Ovšem včera trochu nečekaně překvapivě biatlonisté na prvních položkách chybovali víc než ženy. Ano, opravdu ten odpolední závod žen byl o hodně větší, přesnější. Bavili jsme se o tom, že kluci opravdu na některých těch položkách po jedné, po dvou dávali. Tady jsme měli ale, Ivane, velký rozdíl. Fion Majet
o 11 vteřin zpět za Samuelsonem hned na prvním mezičase a na úvodním srovnávacím úseku nedokázal ani Johannes B. sesadit Samuelsona z prvního místa. Samozřejmě je to jen prvních 1600 metrů, ale něco to naznačuje. Opravdu se bavíme stále o tom, že Švédové jsou skvěle připraveni a Samuelson nám to jenom potvrzuje a to, jak jsem říkal, že bude asi dobrá nula, tak máme zde ale Jespera Nelina. Ano, Nelin, ten na mezičasech figuruje zatím na třetím místě, ale bohužel hned první ráno míjí terč a Samuelson, který si netrefil poslední ránu, tak jeho kolega pro změnu první. A to byla jediná netrefená a bude muset absolvovat jedno trestné kolo. Jakov Fak. Fak desátý. Zpět o 13 vteřin a za Švédem. A jak na tom bude Johannes? Krásná jízda. V rytmu. Nabitá energií a je to vidět také na mezičasem. Na středním úseku okruhu Johannes B. dokázal smazat ztrátu na Samuelsona a je zatím ve vedení. Je pravda, že už nám tady je zrychlil a o vteřinku a tři desetinky je před Samuelsonem, ale jen jsem chtěl poznamenat, že jak mám režie ukazovat Jakova Faka, tak ten je na tom malinko podobně jak včera Ondra Moravec. Že ho dojíždí, tady je a uvidíme, jestli ho dojede už na střelnici. Loginov, včera desátý ve světovém poháru. Biatlonista, který je vůdcem ruské reprezentace. Jak by ne? Vždyť v Anterselvě v této disciplíně kraloval. Získal premiérový individuální titul světového šampiona. Krásná položka, výborná položka. Opravdu nádherný, já jsem se soustředil na to, kde jsou ty rány. Pouze jedna jediná rána, ta poslední, byla mírně vpravo, jinak to byly centrové rány. Zatím nejrychlejší střelba za necelých 29 vteřin. Loginov odjíždí ze střelnice na druhém místě, nestačil přesto na Latypova, ačkoliv střílel nejrychleji, ale teď se nám hlásí do vysílání s aktuální informací Tomáš Lachman. Tomáši? My tady máme jednu absolutní aktualitu, protože vlastně na konci nástřelu, pár sekund před koncem nástřelu, se tady u českého týmu strhla docela mela, protože praskly úderníky u malorážek Michala Krčmáře a Jakuba Čtvrteckého, takže se museli rychle vyměnit prakticky pár sekund před startem. Tady Aleš Ligaun rozložil číslo na to, rozebral malorážku a vyměnil úderník, samozřejmě s prasklým úderníkem. To je obrovský problém závodit, takže se tady muselo to velice rychle vyměnit a naštěstí Aleš Ligaun je natolik zručný, že dokáže tuhle tu věc během pár minut vyměnit a zařídit, aby oba čeští muži startovali s naprosto funkční malorážkou, takže vyměněny. Naštěstí je, že Ondřej Moravec a Michal Krčmář mají dnes vysoké startovní číslo relativně. Ondřej Moravec 30, Michal Krčmář 34 a Ondřej Moravec se nachází právě teď ve startovní bráně, ale my jsme měli možnost sledovat skvělé počínání Johannese B. na střelnici. Nor se dostal na první místo s náskokem 16 vteřin 8 desetin před Latypova. Ale musím říct, že měl obrovské štěstí, protože jsem zase sledoval ty jeho rány a jedna rána tam byl obrovský kalibr na jednu druhou hodinu, který ale pro jeho štěstí spadl. Fionn Mayet na mezičasech hodně zaostává, jak za Samuelsonem na tom prvním, tak za Johannesem na tom druhém. Ty během jeho položky, Ivane, by si mohl divákům ještě víc přiblížit, co to znamená, takový prasklý úderník, co si pod tím mají fanoušci představit. No, úderník je věc, která je velmi důležitá při zmáčknutí a ona dává ránu do náboje, aby vystřelil, dává ten impuls.
je to zabudované v závěru. A jak říkal Tomáš Lachman, tak opravdu ten trenér to musí mít v ruce, aby během několika minut dokázal ho opravit, protože tam je spousta dílů. Kdyby se stalo, že se mu rozsypou ložiskové kuličky, tak je to daleko větší problém. Opravdu musí být trenér šikovný. A zase tato věc se nestává tak často. Je to opravdu jednou za několik let, ale že se to stalo dvou závodníkům najednou, to je opravdu velká smůla. Fionn Maje, tak jsme měli možnost vidět, dál ztrácí, ačkoliv měl štěstí, poslední ranou kalibrovou zachránil nulu. A jen otázka ještě závěrečná k úderníkům. Jak dlouho tobě by dnes trvalo, než by si vyměnil úderník? Aby si diváci ještě více představili, co prožívali čeští trenéři na střelnici. Já si myslím, že mě by to trvalo hodně dlouho, protože já jsem ho ve svém životě sám měnil asi pouze jednou a to už je hodně dlouho, protože když jsem v posledních letech pomáhal u dorostu, tak tuto funkci měl Aleš Lejsek a ne já. Druhý český reprezentant Michal Krčmář už je také na trati, což jsme měli možnost zaznamenat. Teď se budeme věnovat položce Johannese Dale a Matěj Jelisejev střílí stojku jako první. Rus další trestné kolo, druhé. Dále, včera až 23. I jemu jsme věřili více než Lagrajdovi. Jenže dále, opět málo přesný na střelnici a přitom, jak se ten závod momentálně vyvíjí, každá chyba na střelnici vždy mrzí, ale dnes ho bude mrzet obzvlášť. Určitě tam nebude moc prostoru vlastně ty ztráty dotáhnout na trati, protože i když ta trať, jak bylo řečeno, bude víc rozbitá, tak ale ten sníh si myslím, že bude hodně rychlý. A bude se velmi těžko na trati moci zachraňovat ztráty, které vzniknou na střelnici. Samuelsson. Tady zase vidíme výbornou práci na střelnici v položkách ve stoje, protože to byly rány, minimálně tři rány, myslím si, že i čtyři by mu spadly i v leže, to byly centrové rány. Tady by, ačkoliv také chyboval jako Samuelsson při první zastávce, na tom byl lépe než Švéd, jenže teď si pohorší. Tady vidíme, že už druhou ránu netrefil a opět si myslím, že špatná střelba ho srazí níž a nebude moci bojovat o stupně vítězů. Pozor, Žaklán, ten si vedl na mezičasech obstojně, teď zastřílel čistě. Francouz se zařadí mezi nejlepší a i za Johannesem B pojede se ztrátou 6 vteřin 4 desetin. Francouz druhý. Tak pro Emiliana Žeklána, tak to je velmi dobře rozjetý závod, ta ztráta je hodně minimální. Stále vysoko figuruje Latipov po první položce. Třetí ránu však piluje, dává si záležet, čtvrtou. Tak to bylo vidět, 9,5 vteřiny, asi mu nevyšly nádechy a i když na ní hodně, hodně dlouho čekal, tak ji netrefil a bude muset na jedno trestné kolo. Tady to bude propad. Na první mezičase Ondřej Moravec 11. s odstupem 7 vteřin 6 desetin na Samuelsona. Michal Krčmář až 23. Ten má manko 11 sekund, 6 desetin. Tak jsou to, je to manko 4 vteřin na Ondru Moravce. Michal také někdy ty závody začíná něco pomaleji a pak dokáže tempo stupňovat, ale pro Ondru si myslím, že to vypadá velmi dobře, že ten závod rozjíždí hezky a můžeme se těšit jenom na to, jak si povede na střelnici.
Benedikt Doll, podobně jako Johannes Kühn nebo Arne Pfeiffer, také včera nezazářil, byl až 29. Ostatně ale u německých reprezentantů jsme si zvykli z minulých sezon, že přece jen rozjezd do nových ročníků mají pomalejší. Ale potom dokáží zazářit v některých závodech. Především v domácím prostředí. Lukas Hofer na druhé položce. Znovu musíme zmínit, že Italům dnes chybí Dominik Windisch, kterého napustili do Kontiolahti testy na COVID-19. A ve žluto-tmavě modrém teď na startu včerejší překvapení Sturla Holm Lagerheit. Modrý trikot značí nejlepšího biatlonistu v kategorii do 23 let, žlutý tradičně vedoucího závodníka světového poháru. Já tě asi možná opravím, já jsem četl, že to je do 25 let, ale nevím. Aby jsme tady nepolemizovali, ale vím, že včera jsem někde četl, že to bylo do 25 let, ale to je asi není zas tak podstatné, akorát jsme se bavili. Adam Václavík odstartoval, ano. Bavili jsme se o tom, že by to mělo být modré číslo a mně to připadalo, že to měli téměř do černa. V této souvislosti si postižoval v rozhovoru pro iDnes Ondřej Moravec, že by také Mezinárodní biatlonová federace mohla vypsat soutěž o nejlepšího závodníka v kategorii nad 33 let. No, ano, myslím si, že Ondra by tam hezky zapadl. Ale měl by znovu těžké soupeře. Arne Pfeiffer, Simon Eder. Johannes B., druhá položka. Poté první je stávahle v čele. Nikdo není lepší v polovině závodu než Johannes B. zatím. A teď druhá nula pro Nora. Ondřej Moravec a jeho první zastávka na střelnici. Ve srovnání se včerejškem, kdy střílel velmi rychle, chce údajně Ondřej Moravec ještě zrychlit. Tak nevím, jestli úplně zrychlil, ale co vím, že zastřílel Ondřej Moravec čistě a to je důležité. Johannes B. samozřejmě první po druhé střelbě a Ondřej Moravec se svým výkonem řadí na 10. místo. Odstup 24 vteřin na Johannese B. Ivane, střelecký čas, Ondry? Střelecký čas byl přesně 29 vteřin, to znamená, že tam to zrychlení úplně nebylo leže. Já si myslím, že u Ondry uvidíme to zrychlení potom ve stoje, když mu ta položka dobře sedne, ale dnes v leže to bylo asi o dvě vteřinky, o vteřinku dvě pomalejší než obě položky, které měl včera. Samozřejmě jedna věc je plán, že bych chtěl zrychlit, ale druhá věc je aktuální pocit na střelnici a to musí tak zkušený biatlonista, jako je Ondřej Moravec, vyhodnotit. Musím s tebou souhlasit, ale položka byla ostřílená velmi dobře a pro Ondru bylo velmi důležité, že byla čistá. Fion Majet. Znovu nula, jenže na lyžích Fion Majet neřádí tak, jako v závodech minulé sezóny. I včera se mu na lyžích, myslím, vedlo lépe než dnes. Přesto Fion Majet zatím třetí po druhé položce o 0,7 vteřiny zpět za Fakem, ale jinak ta ztráta samozřejmě na Johannese B. je velká. Druhý český reprezentant na střelnici Michal Krčmář. Výborně, Michale, výborně. Také Michal Krčmář nemusí na trestné kolo, může pokračovat závodem dál bez zdržení.
Je to super, že se Michalovi také podvedla čistá položka. Tady zase Michal si myslím, že to si více ty rány hlídal, nebo byla možná i malinko pomalejší ta příprava. Jeho položka za 32 a 6 desetin vteřiny. Ale zase důležité, že byla čistá. Michalovi to zatím stačí na 15. místo se ztrátou 33 vteřin 4 desetin na Johannese B. V cíli už je Jelisejev, Samuelson, jenž startoval minutu po ruském závodníkovi, už také dorazil do cíle. Skvělá jízda na lyžích, budeme se opakovat, ale ze střelnice tíží Samuelsona jedna chyba. Tady je Johannes B. Předposlední mezičas o 37 vteřin lepší než Samuelson. To je podobný rozdíl jako po druhé střelbě. Samuelson jel tedy velmi dobře to závěrečné kolo. Když se dívám na časy běhu během závodu, tak zatím bratři Beové jsou absolutně nejrychlejší, jak v prvním, tak i v druhém kole. Jacquelin. Ten je Knorovi zatím nejblíže v průběžném pořadí, ale potřebuje nulu, aby mohl dál bojovat o stupně vítězů. A hned první položkou, položkou první ranou i druhou se dá říct, že si odstřelil stíhačku na Johannese. Oni se nám mění podmínky, Ivane, v tom záběru bylo patrné, že začíná sněžit. Už před závodem trochu napadalo vloček, pak se zdálo, že nebe se uklidnilo a teď se dávají mraky opět do pohybu. Ale samozřejmě nejsou to podmínky, za kterými bychom mohli hledat a vidět selhání Jacquelina na střelnici. Tam si myslím, že opravdu zatím jako padá, ale nebude to ovlivňovat střelbu. Důležité, jak se tam chová vítr, a ten si myslím, že je stále stejný. Tady B dnes byl na lyžích skvělý. Je v cíli zatím na třetím místě, přestože musel kroužit tři kola. Zatím říká, že je třetí v cíli, a musím říct, že byl zatím i běžecky nejrychlejší, dokonce byl rychlejší než Samuelson o 8 vteřin v celkovém čase, protože v třetí poslední kolo byl Samuelson ještě o 2 vteřinky rychlejší, ale v těch součtech byl tady lepší. Tady nám stoupá Loginov v posledním kole. Vedle něj jel Američan Norgren. No ale kamery samozřejmě hledají Johannese B. Jedna 40 vteřin, 5 desetin k dobru. Svůj náskok Nor navyšuje. Erik Lesser včera také překvapil, podobně jako Langreid, německý biatlonista. Dojel třetí a teď zatím na 8. místě. No a zmiňovaný Nor, senzační vítěz včerejší dvacky, zahajuje střelbu. Vidíme, jestli si udrží 100% úspěšnost v zatím vystřelených ranách. Potvrdil nám to opět. To je neuvěřitelný, co vlastně tak mladý závodník dokáže na střelnici. Sice ta položka byla za necelých 31 vteřin, 30,8 desetin, ale odstřílená exkluzivně. A také nám střílí Adam Václavík. Nor a zatím 12. Adam Václavík první ranou nezasáhl terč. Další chyba. Škoda, Adam bude muset na dvě trestná kola. Johannes B. v cíli. Je to zatím suverénní první místo.
Samuel Sona porazil o 44 vteřin. Ono je těžké proti Johannesovi závodit, když odstřílí obě položky čistě a ještě s jeho vynikajícím během. Samuelson ke své smůle musel na jedno trestné kolo, ale ještě i s tím jedním trestným kolem se mu podařilo, že je před Jakobem Fakem. Vion Majet bojuje o stupně vítězů. Zatím je čtvrtý. Od Bednyho dělí je 7 vteřin, zatím od třetího Faka. Další z Francouzů, Jean-Claude. Adam Václavík po první střelbě 39. No a úvodní položku má za sebou také Nor Christiansen. To je už zmiňovaný poslední muž z loňské elitních desítky světového poháru ve startovní listině. A Christiansen Johannese neohrožuje. Je až 19. Nás však zajímá především druhá položka Ondřeje Moravce. Výborně. Výborně. Další skvělé představení Ondřeje Moravce na střelnici v Kontiolahti. Super, musíme říct, že Ondra zatím vlastně z obou závodů je 100% úspěšný ve střelbě. I tato položka za 24 a 2 desetiny vteřiny výborně odstřílená. Ale nebylo to taková ta rychlopalba, kterou on samozřejmě umí, kdy dokáže střílet vteřinu a půl mezi každou ranou. Vion Majet v cíli zatím čtvrtý. Na Faka ztratil něco přes 8 vteřin a Ondřej Moravec, jak jste měli možnost zaregistrovat, po druhé střelbě pátý od stupňů vítězů ho dělí přibližně 10 vteřin. Já si myslím, že pro něj bude hodně těžké, aby vlastně se dostal před závodníky, protože tam před ním je Samuelson, Vion Majet a Fak, ale bohužel ze zádu si myslím, že ho tam bude hodně ohrožovat Emilien Jacquelin. Bude to ještě boj o umístění v první desítce. Stupně vítězů, to bychom asi chtěli moc po Ondrovi, ale první desítka, to by byl další. Velmi příjemný výsledek v úvodu sezóny pro Ondřeje Moravce. Dále na posledním mezičase 8. navzdory tomu, že dvakrát zaváhal. První střelecká položka před Martinem Poncilou. Jeho tatínek, současný olympijský her v Albertville, teď Michal Krčmář, má střelba. Také Michal Krčmář se nenechal zahanbit, stejně jako Ondřej Moravec a i on jede o solidní příděl bodů z dnešního závodu. Poncilo má, ten už má na kontě jednu chybu. A tak to zůstalo, 150 metrů navíc pro Švéda. Michal Krčmář po druhé střelbě 10. se ztrátou 58 vteřin na Johannese. Michal tu svoji druhou položku ostříjel za necelých 31 vteřin. Když se podíváme na tu první, tak ta byla 32,6, to znamená, že celkový čas 1,03 minuta a 3 vteřiny. Je to něco malinko pomalejší, ale určitě pro ten začátek je pro Michala velmi důležité, že se mu podařilo obě položky střílet čistě a nemusel na žádné trestné kolo. Na lyžích je to takový průměr, jak od Ondřeje Moravce a Michala Krčmáře, pokud máme možnost porovnávat dosavadní výkony. V prvním kole Ondřej Moravec 25.
Michal Krčmář a dokonce až 38. Ve druhém kole si Michal Krčmář hodně polepšil, to má 24. nejlepší čas. No a teď samozřejmě je důležité, co předvedou čeští biatlonisté v tom třetím běžeckém okruhu. Šance na umístění v první desítce existuje, je, a zvlášť pro Ondru Moravce. Žaklán v cíli. Ani tohoto Francouze chyby ze střelnice nepouštějí do boje o stupně vítězů. Lagraj, tady 14. Na předposledním mezičase Ondřej Moravec stále v první desítce, 6. za Žaklánem, kterému patří 5. místo, jede zpět o 3 vteřiny před Lukasem Hofrem, jenž už má závod za sebou, má náskok vteřiny. Je to hodně natěsnané kolem 6. 5. místa. A další 4 vteřiny, 5 vteřin za Ondrou je Ann Pfeiffer, potom ještě další vteřiny plus Aleksandr Loginov. Bo je to tak, že opravdu, jak říkáš, je to tam hodně našlapané a Ondra bude muset do toho posledního kola dát všechny síly, aby se udržel v desítce. A pravděpodobně své si řekne také Erik Helser. Už jsme o něm hovořili na loňskou sezonu, co se týká světového poháru, by nejraději zapomněl. Jen vzpomeňte, v Hochfelcenu 70. místo ve sprintu, ve Francii 82. místo ve sprintu, Oberhofu, Ruppoldingu a raději ani nestartoval. Snažil se připravit se na mistrovství světa, na které se přece jen dostal, ale pouze do štafetových závodů. A nasazení tohoto Erika Lessera, trochu překvapivé nasazení, se německým trenérům vyplatilo. Erik Lesser ve smíšených štafetách druhý ve dvojicích a v klasické mužské štafetě pomohl svým uměním Němcům ke třetímu místu. Teď ovšem Erik Lesser, jedna chyba. Michal Krčmář své tempo jede zatím dobře v tom závěrečném okruhu. Stále je blízko k první desítce. Momentálně na 11. místě. Tady další omyl Lagrajda na střelnici. Pardon, první omyl. Pardon. Tak, Ondřej Moravec. 600 metrů do cíle pro biatlonistu Zlatohradu. A zatím 7. místo. Před Ondřejem Moravce se dostal Pfeiffer, ale jen o 0,7 vteřiny. Na Žaklána ztrácí 3 vteřiny. Ale velmi dobré je to, že se podařilo malinko odskočit Hofrovi, který Ondrovi dýchal hodně na záda. Přestože Lagrajt musel na trestné kolo, tak odjel ze střelnice před Michalem Krčmářem, byl na tom lépe o necelé 2 vteřiny. Kristiansen teď za 0. Také tento Nor má ambice vstoupit do první desítky výsledkové listiny a vzadu máme Adama Václavíka. Ale opět. Znovu přichází chyby na střelnici. Ne, dnes to není den Adama Václavíka. To z první položky 2 chyby, teď dokonce 3 chyby. Ondřej Moravec v cíli. Zatím na 7. místě. Poslední stovky metrů Ondru Moravce nezastihli úplně dobré formě. Hodně ztratil na Pfeiffera.
nedokázal své tempo vystupňovat, ale udržel alespoň těsný náskok před Hofrem a ten náskok činí v cíli ve výsledkové listině jen 0,2 vteřiny. Co Michal Krčmář? Ten by měl za okamžik dorazit. Ano, tady jej máme na poslední mezičas. Bimbo zatím 12. To by se musel stát zázrak, aby se dostal ještě do první desítky. Přeci jen od 10. dalého dělí Michala Krčmáře 9 sekund. Ale na druhou stranu Michal Krčmář umí vystupňovat své tempo. Včera byl v samotné cílové rovince vůbec nejrychlejší. Ano, i posledních 50 metrů se hodnotí ve statistikách. Jenže v posledních 50 metrů to je záležitost pár desetinek vteřiny a jak už jsem o tom hovořil, Michal Krčmáře od první desítky dělí 9 sekund. Nicméně sympatické vystoupení Čechů, zvlášť na soustředění, to už si můžeme říct teď, Ivane, bez ohledu, že stále ještě nemáme konečné výsledky a budeme muset ještě čekat hodně, hodně dlouho, než je budeme mít. Určitě bychom měli kluky pochválit za vynikající střelbu. Oba nemuseli ani na jedno trestné kolo. Ondra byl na střelbě o něco rychlejší než Michal, ale i v tom posledním kole bylo vidět, i v tom posledním kopci bylo vidět, jak se Michal opravdu snaží jet, co to dá, i do toho cíle. No jen se na to podívejte, že Michal Krčmář ještě má kde brát. To je vynikající rovinka. Je to dobře, že se mu to takto podařilo, zatím 13. místo. Jenže on měl kde brát také Tarjei B, jenž byl na tom posledním mezičase za Michalem Krčmářem zpět téměř o 2 vteřiny, ale ve výsledkové listině o 0,7 nor lepší než Michal Krčmář a i proto teď českému reprezentantovi momentálně patří 13. pozice. Je to 13. pozice, ale zase 9 desetin, za ním je Francouz Letier, to znamená, že opravdu to tam je všechno ve vteřinkách, desetinkách. A i Lagrajt a ještě může ohrozit 13. pozici Michala Krčmáře. No a kdo ví? Kristiansen, ten samozřejmě pro změnu ohrožuje Ondřeje Moravce a zároveň i Michala Krčmáře, jak už bylo řečeno. 7. a 13. místo zdaleka není pro Čechy definitivní. Poncilová, druhá položka, bezchybná. Jeho tatínek nejenže se účastnil olympijských her v klasickém lyžování v Albertville a má medaile ze světového poháru v klasickém lyžování, ale i právě za jeho otcem můžeme hledat vzestup Švédů na lyžích. Už jsme hovořili o Ravaldovi, nové trenérské akvizici Švédů, ale tatínek Poncilomy, ten v roce 2008 v Estersundu založil běžeckou školu, kterou prošlo mnoho švédských reprezentantů. Teď ovšem nejen Roman Res, ale i Jakub Čtvrtecký, ten střílí první položku na stavu číslo 10. A Jakub Čtvrtecký, podobně jako Adam Václavík, nezazáří v dnešním závodu. Adam Václavík z první položky 2 chyby, ze druhé 3 chyby. Tento český reprezentant figuruje prakticky na chvostu průběžného pořadí a Jakub Švartecký po 2 chybách z úvodní položky na tom nebude o moc lépe. Kuba svoji položku ostříhal za 34 vteřiny. 6 desetin, nebylo to také nic rychlého a jenom v tom obraze, který jsme viděli, bylo vidět, že i tu poslední ránu mě připadalo, že odstřelil hodně rychle a bohužel také netrefil. Jazdíte
Bagrajt. Tady 15. Ale těšíme se na průběžné srovnání Christiansena a Faka, protože tento Nor, který teprve přijede na závěrečný mezičas, tak Christiansen samozřejmě má ambice na stupně vítězů a může sesadit slovinského reprezentanta ze třetího místa. Erik Lesser v cíli a je lepší než Ondřej Moravec. O 4 vteřiny a 3 desetiny. Christiansen na tom závěrečném mezičase ve shodném, naprosto shodném čase jako fakt. Sice kamery si vybírají včerejšího vítěze, který jede ve druhé desítce průběžného pořadí, ale Christiansen teď zcela jistě dostal informace o svém solidním běhu. Třetí místo Faka se otřásá. I podle času, které Christiansen vyjížděl ze střelnice a potom na prvním mezičase, tak zrychluje a Faka stále stahoval, protože on ze střelnice vyjížděl se 7-vteřinovou ztrátou. Na prvním mezičase už ta ztráta byla pouhé 3 vteřinky. Lagrajt 16. na Michala Krčmáře. Tento Nor nestačí. Zaznamenal svou druhou chybu v životě ve světovém poháru na střelnici a druhou ve stojce. Po dnešku však v Lešce zůstává stále 100%. A tady je Christiansen, který přece jen Faka sesazuje z bronzové příčky. Christiansen třetí. Lepší o 1 vteřinu a 2 desetiny než Fak. To znamená Johannes B. samozřejmě stále první, Samuelson druhý, Fak na čtvrtém místě, dostal se před něj Christiansen, Ondřej Moravec nám klesl na 9. místo. Michal Krčmář 15. Lužíme průběžné umístění Jakuba Čtvrteckého po úvodní položce, tomu patří až 63. místo. Byl na tom hůře než Adam Václavík. Tady je Gigona. Na toto Francouze pozor, i včera startoval s vysokým startovním číslem a dojel 9. Ale bohužel pro něj poslední ránu netrefil a bude muset na jedno trestné kolo a nyní už vyjíždí se ztrátou 33 vteřin. Dnes to nebude taková sláva jako včera. A také vidíme, že na střelnici se nám malinko změnil vítr, protože úplně ze začátku foukal pouze zprava. Nyní na jedné straně praporky vlají doleva, na druhé doprava. Začíná to být ta stará pověstná střelnice v Kontiolahti. S ní by se měl však vypořádat Harula. Dokonce i vidíme sílu větru, který se nyní pohybuje na 10-11 km za hodinu. Tady je stále i vidět, že fouká zprava doleva. Finn bude muset také minimálně opravdu na jedno trestné kolo. No, Siloma. On Siloma v závěrečném mezičase lepší než pak i než Christiansen. A je to hodně nadějné. 2 vteřiny a 3 desetiny k dobru pro tohoto Švéda. Tak sice je pravda, že do toho cíle už to není moc daleko, ale on v tom posledním kole
stále najížděl. Poslední biatlonista na startu a je jím Tomáš Mikiska. A je to zároveň, znovu připomínáme, vůbec první start ve světovém poháru pro tohoto českého juniora. Vjontegård 23. ale teď je největší zápletkou v závěrečných metrech běh Švéda Ponsilomy. Tady ho máme. V předloňské sezóně v Novém Městě na Moravě byl také třetí ve sprintu. To jsou zatím jediné stupně vítězů. Jediný medailový počin tohoto Švéda v kariéře. A Ponsiloma stačí na Christiansena. Ačkoliv Ponsiloma jednou chyběl na střelnici, stejně jako Samuelsson, tak přesto je na stupních vítězů, figuruje na třetí pozici, Samuelsson druhý a Johannes B. první. Další velké běžecké představení švédské reprezentace. Musím říct, že Švédové opravdu potvrzují svou běžeckou kvalitu. Už od včerejška se o tom můžeme přesvědčovat, jak u mužů, tak i u žen. A dnes zaslouženě zatím druhé a třetí místo. Kdo zatím v úvodu sezóny medailově strádá, to je Francie a Německo. Pardon, Německo, včera Lesser, třetí, pardon. Stefansson velké švédské představení nepodpoří, ale tento Švéd, ten si odbyl prakticky včera premiéru a je zde znovu jen na zkušené. Tomáš Lachman se hlásí do vysílání s prvním českým rozhovorem a samozřejmě s Ondřejem Moravcem. Druhý nejstarší muž startovní listiny, Ondřej Moravec, tady ještě neminul ani jednu ránu, tak dnes opět pocit na střelnici velice dobrý, takový ten jistý. No, na tom ležáku, tam čtvrtá rána si myslím, že trošku tam jako byl nějaký problém, tak na tu pátou jsem si počkal a ten stoják jsem tam poslal, tam bylo dobře. Jak jsem říkal včera, jako máme tady štěstí zatím, takže není čas ztrácet čas, no. Také jste včera dobře predikoval, že ten dnešní rychlý závod bude úplně jiný, tak jaké to bylo na trati, protože včera samozřejmě ta situace byla na 20 úplně jiná. Trošku to vylepšili, musím říct, že se prostě snaží se to nějak stáhnout, srovnat, ale problém je ten, že ono pod tím je to prostě hodně křivý, takže zase to byl spíš takový jako boj, ale byl to úplně jiný závod, no, je to prostě fofr, bolelo to strašně teda, ale myslím si, že to nebylo úplně špatný, co se týče toho běhu, samozřejmě ty nejrychlejší jsou jinde, ale já jsem spokojený, dneska i v tom posledním kole si myslím, že jsem nepředvedl úplně blbej výkon, takže musím to brát, no. Máte za sebou tedy první dva závody sezony, tak asi zatím převažuje spokojenost? Rozhodně, no, jako marně vzpomínám, jestli jsem takovýhle stup někdy měl, vím, že jsem začal nějakým druhým místem jednou a pak nevím, co bylo to další, ale minimálně je to podle mě druhý nejlepší stup ever, takže jak jste říkal, druhý nejstarší chlap tady v poli, to není špatný, no. Děkuju a gratuluju. Díky. Jakub Čtvrtecký, znovu musí na trestné kolo. Je to o tom, že naštěstí, jak dlouhou dobu stál na střelnici, protože on střílel 51 vteřin, to je opravdu hodně dlouho, hlídal si ty rány, musel několikrát nadechovat. Naštěstí opravdu pro Jakuba jenom to jedno trestné kolo. Já jen doplním informace Tomáše Lachmana a Ondřeje Moravce. Český reprezentant v roce 2014 v Östersundu zaznamenal druhé místo ve sprintu. Právě o tom hovořil před 6 lety. Měl ještě lepší vstup do sezóny, ale ten letošní musíme také chválit.
Ve výsledcích zatím Ondřej Moravec 10. Michal Krčmář 16. Dnešní sprint už má za sebou také Adam Václavík, ale tady to není nic pozitivního. 5 trestných kol v celkovém součtu a je z toho zatím až 56. místo. A to vidíte, že do cíle dorazil s 59. Američan Brown. Lukas Fratscher. Není to žádný mladíček v 26 letech. Už dostal několikrát příležitost ve světovém poháru, jinak samozřejmě má za sebou mnohem více závodů v Ibu Cupu. Jeho nejlepším výsledkem ve svěťáku je 13. místo z předloňské sezóny, kdy dostal příležitost ve finále v Oslu. Sice ze sprintu stíhačky se nominoval do Masáku, právě v tom Masáku byl 13. Nicméně Fratscher dostal přednost na úkor hvězdného Simona Šempa. Na prvním mezičase Tomáš Mikiska, zatím 82. a tady na druhém mezičase český reprezentant figuruje na 93. místě. No je to úplně něco jiného, než jezdit v dorosteneckých juniorských kategoriích a pak ve světovém poháru. To je rozdíl několika tříd. Ne každý je Johannesem B., že plynule z junioru přejde do senioru a dál sbírá medailové umístění. Je to také o tom, že vlastně Mikis je ročník narození 2000, je to teprve 20-letý závodník a myslím si, že má ještě budoucnost před sebou. Samozřejmě zde si vyzkouší, jaké to ve světovém poháru je, ale já si myslím, že tam jel hlavně na zkušenou a on se v Idre předvedl vynikající střelbou. Takže si myslím, že dnes, když se mu podaří střelba, tak by to pro něj bylo velmi důležité. Jeho vrcholem bude především juniorský světový šampionát. Tady zkrátka dostává příležitost seznámit se s absolutní a světovou špičkou. A dostal tu příležitost na úkor dalších nadějných juniorů. Musíme zmínit, že v juniorských kategoriích mají za sebou velmi dobré výsledky. Už zmiňovaní Vítězslav Hornik nebo Mikuláš Karlík, ale Tomáš Mikiska zkrátka ve srovnávacích testech vyšel nejlépe a on dostal tu šanci. Teď jen záleží, jak s ní naloží, protože pochopitelně na další naději čekají i zmiňovaní. Harjula po druhé na střelnici, Tomáš Mikiska na stavu číslo 10 už ulehl. Nula. Tomáš Mikiska se vypořádal s úvodní zastávkou ve svém životě na střelnici ve světovém poháru velmi dobrým způsobem. Položka za 32 vteřin a především žádná chyba. Mikis nesklamal ve střelbě. Musím i říct, že odstřílel z našich 5 závodníků nejrychleji. Sice od Michala Krčmáře a Adama Václavíka to bylo pouhých 6,8, ale samozřejmě ještě o něco rychlejší byl Ondra Moravec, který střílel 29 vteřin, ale ta položka pro něho byla důležitá, že byla čistá. Tomáš Mikiska je produktem letohradského biatlonu.
klubu, ze kterého vzešly všechny poslední hvězdy v mužské reprezentaci, ať už je to Michal Krčmář, Ondřej Moravec, svého času samozřejmě Michal Schlesinger, Roman Dostál a další a další. No a druhá líheň se nachází pochopitelně v Jilemnici, případně v Jablonci. Ale Tomáš Mikiska udělal velký kus práce pod trenéry právě z tohoto klubu a pak pochopitelně musíme vyzdvihnout přínos Michala Málka, který svého času vedl i mužské seniory v národním týmu. Momentálně Michal Málek, trenér juniorů. Rozhovor, který připravil Tomáš Lachman s Michalem Krčmářem. Prasklý úderník během nástřelu a pak hodně rychlá výměna. To byl vlastně start sprintu pro Michala Krčmáře. Tak popište tu situaci, jak vypadala na nástřelu, respektive v samotném závěru, protože vy jste tam ještě v posledních vteřinách zkoušel zbraň. No, tak nejdřív mě prasknul úderník v první půlce nástřelu, takže to trenéři museli měnit. A pak vlastně, když to tam vraceli zpátky, ten závěr, tak tam jeden vrutík tam nedotáhli. Takže se vlastně stalo, že když jsem nabíjel zbraň, tak nedocvaklo a nestřílelo to. Takže jsme tam ještě rychle hledali, co by to mohlo být. Naštěstí jsme si toho všimli a všechno fungovalo tak, jak mělo. Takže trošku stres, ale nebylo to nic jako úplně hroznýho, takže dobrý. Takže to neovlivnilo váš výkon na střelnici? Ne, vůbec ne. Já jsem věděl, že mám nastřelený, že to jsou jenom věci, které se musí do toho. Takže možná jedině jsem tam strávil víc času na tom nástřelu, ale jinak to nemělo žádný vliv vůbec na závod. A jak tady hodnotíte svůj dnešní výkon? Tak myslím si, že další docela slušný výkon. Jako úplně na té trati to ještě není prostě ono, tam s tím ještě nejsem úplně spokojený, ale zatím na té střelnici jako za mě super. Dneska trošičku jsem musel odkládat poslední dvě rány ve stoje. Už jsem toho měl docela dost, tak jsem je prodejchnul. Takže jako určitě větší spokojenost. Děkuji a gratuluju. Děkuji. O solidní výsledek střílí teď také Maxim Varabej. Jenže odložení čtvrté rány se mu nevyplatilo. Velká časová ztráta a především chyba. Do cíle má namířeno čtvrtý český reprezentant Jakub Čtvrtecký. Zde Harjula na mezičase a za ním se drží Tomáš Mikiska. Jakub Čtvrtecký má odpracováno, je z toho zatím 51. místo. Žádný zázrak. Musím s tou souhlasit, opravdu Kubovi se moc nepovedla první položka v leže, kde on umí střílet velmi dobře. Problematická je u něho stojka, ale s tou si poradil, ale zase dlouho čekal na rány a myslím si, že položku střílel kolem 50 vteřin, takže také hodně dlouho a tam hodně ztratil. Zatím 51. místo, tam to vypadá, že ještě ho určitě někdo přeskočí. Nejhorším střelcem dnešního závodu bude pravděpodobně Švéd Stefansson. 7 chyb v součtu dvou položek v průběžném pořadí. Nevidím horší střelecký výkon. Tady máme možnost znovu rekapitulovat. 10. místo Ondřeje Moravce stále platí, stejně jako 16. pozice Michala Krčmáře. Dnes závod patřil především Norům a Švédům zásluhou Johannese B. Christiansena. Co se týká Norů, tady vidíme, Johannes B. si dnes dojel pro své 49. první místo v kariéře. 50. se blíží. Sebastian Samuelsson po dlouhé době v loňském roce vůbec nastupních vítězů, dnes druhý. Ponci Loma po druhé v kariéře také bude přebírat cenný kov, a sice hodnoty bronzové. Christiansen čtvrtý. Francie zatím čeká nastupně vítězů. Fion Majet šestý. Musíme samozřejmě také zmínit výkon Jakova Faka, který zůstal kousek od stupňů vítězů na 5. místě. No a
A Němci mají dvojnásobné zastoupení v první desítce. Také to nebylo až tak špatné. Tak zatím to podle výsledku nevypadá, že by někdo ze zadních pozic přeskočil někoho z našich kluků, kteří jsou v popředí, Ondru Moravce a Michala Krčmáře. Můžeme se znovu podívat, Ivane, do statistik. Ondřej Moravec v celkovém součtu obou položek nejenže čistý, ale osmý nejrychlejší. To je velmi příjemné zjištění. Ovšem v běhu jsou širší průměr, řekněme. Tak. A je to kolem 30. i s Michalem, respektive kolem 33. místa. Oba kluci jeli podobně, mají mezi sebou rozdíl 2 vteřin. Ale jak i říkal Michal Krčmář v rozhovoru, tak v tom běhu se mu to zatím také moc nelíbí, ale ta sezóna je dlouhá. Já si myslím, že důležité bude, aby se dobře připravili na mistrovství světa a samozřejmě víme o tom, že budeme mít 2 světové poháry v Novém Městě na Moravě, takže tam se budou chtít kluci také předvést ve výborném světle. Jen málo kdo umí udržet běžeckou formu během celé sezony na vysoké úrovni. Co se týká běžecké formy, tak tu měl dnes znovu excelentní Johannes B. O 18 vteřin porazil svého staršího sourozence v běžeckých časech. A jinak samozřejmě musíme znovu zdůraznit, že na lyžích se zadařilo i Švédům v běžecké tabulce. První 11-trojnásobné zastoupení, však Samuelsson i Ponsuloma se dostali na stupně vítězů, přesto, že měli 150 metrů navíc. Musíme i zmínit, myslím si, že Emila Žaklána, který měl 5. nejrychlejší čas a bohužel špatná práce pro něho na střelnici, kdy musel na 2 trestná kola, ho odsunula dále. Nicméně je jediným biatlonistou, který přes 2 trestná kola se dostal do první desítky. Konkrétně na 8. místo. Sušilov, tentokrát bezchybný. A také se nám pomalu blíží ke střelbě poslední z našich závodníků, Tomáš Mikiska. A nejenom z našich závodníků, ale z celého startovního pole, protože se startovním číslem 101 startoval jako poslední. Za mě bych to asi hodnotil tím způsobem, že pokud by Tomáš Mikiska dojel dnes do 60. místa, tak by to byla vydařená premiéra, protože samozřejmě není stíhací závod. Teď Tomáš Mikiska střílí 2. položku. Není zde na programu stíhací závod v nejbližších dnech až v té 2. části. Kontiolahti. Na tu ránu si počkal. A ten, kdo při premiéře se dokáže dostat do 60, to znamená do stíhačky, tak ten může hodnotit svůj vstup mezi elitu dobře. Ale teď Tomáš Mikiska jde na trestné kolo a chvíli budeme čekat, v jakém průběžném postavení bude. Po první střelbě byl Tomáš Mikiska 57. A není to znovu nic jednoduchého, protože biatlonisté teď už jsou v Kontiolahti na okruhu prakticky osamoceni. A Tomáš Mikiska svou položku stříhel necelých 28 vteřin i s tím, že na tu 3. ránu, na kterou bohužel chvilinku počkal, pro něho bohužel, ale asi i tam samozřejmě si myslel, že ji nemá vystředěnou tak, jak by potřeboval, ale stejně při odmáčknutí byla mimo. A Tomáš Mikiska jede pořád na hranici 60. místa, momentálně mu patří 59. příčka. Ta atmosféra je hodně komorní. On o tom hovořil také Ondřej Moravec ve zmiňovaném rozhovoru pro iDnes, že v Novém Městě na Moravě, kde se také jelo bez diváků, se alespoň starali o decibely speakři, případně pořadatelé, dobrovolníci, organizátoři, a těch je v Kontiolahti o poznání méně než ve srovnání s předcházejícími ročníky.